To je Žída, Sarvema, Rika, a Kera je tady. On se ďábel. Jak čumí. Za ní běž, Richard. Našel medaili. Jo. Jo, mají, ale ten Richard je to lamanej, že mu ukradli dort. Teď se uvědomuje, je holý neštičku tohleto. Šinda, jak si ho meteš. Gyburík se tam, ale něco našel. Ostružiny, jak ona je vysypala ty ostružiny, tak to ovoce. Hele, ještě, že jsme je nezapíchali. No, podívej. To nechce. Myslím, že on cítí ten dom, že nejde na jiný. Že šel už na jiný věci, on to cítí, to vzkazy. Že někde byla. No on to ví? No ten je teda chudá. Aha. Jo, ale on to nechce, jo. Ne, sází si to na hromadu. To vidíš to malé, jak tam na zemi se... Ten má medaily. Ty jsi zvala, ty jsi zdrhla ven. No, ale ještě si nesla. No. Dobro. Já se nevyčím. Ty jsi nesvět. Máme medaily. Bustač. Zmrkne. Tak je vidět, že každý chvilku tahá pol. Dej to mámo. Mit dem Baby hinten drauf. Oh. Chudák, je tam papír. Co ti to zbylo? Ale taky si zaslouží medaile. Šinda, už jede na závěs, snědla dor. Je pardon. Nic se nedělá, já jsem nechtěla. A já si budu třído. Kdo tam vybral ty rajčata? To jsem neviděla normálně. Nein, dieser da im Fall war es nicht, da ist einer rausgekommen. Teda toho ten dort taky Naja. Věřili byste tomu vůbec? No podívej, já ani závědu. Was dann? Nemá dort? No. Ja, der Kleine. Oh. Viděl tátu Lekta, Ich bin to der Kleine. Ne, tátu ho mydlil. Jo. Den Kleinen hätte ich gerne. Klein an deinem Hele, ale moja ještě papír má chuť. Da hinten ist der Ten gejagt. zapomeň, že on jde jenom kousek, on nevyběhne nahoru. Tak ti nebude chtít pouštět první. Záležíš mu sežrala dort. Tady nechal závěs ležet v koši. Ty jsi tady viděl? Riesig, 2 Meter irgendwas. Ne, on se tak už chtěl podívat. No, to asi možná ráno, že to budou mít. To je o to, aby Zdění, no. Nechceš jít semhle na věci? To krásně. Počkej. Co se hrále? Ano.
dobře, tak teď... Tam je ta veliká hodně. Vidíš? Jako se narodila. Čuju, podívej, jak jde. Tam na pozdání. Ještě jedna večer, ty. Taky.